Milé dámy, vážení pánové, dobrý den. Já vás vítám na dnešním webináři, který bude věnovaný problematice takzvaného informačního modelování budov, neboli Building Information Modeling, tedy BIM. Podtitul toho dnešního webináře bude Zvládne BIM opravdu vše? My se z tohoto pohledu a v rámci tohoto webináře zaměříme na problematiku BIMu v opravdu širokém slova smyslu. Podíváme se na něj nejenom jako na nástroj nebo problematiku projektování staveb, ale podíváme se, kam až zasahuje do navazujících oblastí, jako je realizace staveb a podobně, a ukážeme si, představíme si jeho základní možnosti, tak jak mohou být využity v praxi. Moje jméno je Filip Roller a pracuji ve společnosti Tech Data Distribution na pozici CAD konzultanta pro oblast stavebnictví. Naše společnost je distributorem produktů společnosti Autodesk a právě pojetí společnosti Autodesk v návaznosti na problematiku BIMu si představíme v rámci následujících minut. My začneme naprosto obecným povídáním o informačním modelování s využitím tohoto velmi zjednodušeného schématu. Toto schéma představuje v zásadě životní cyklus stavby, který začíná jakýmsi koncepčním návrhem, což je vlastně úplný začátek každého projektu, kdy hledáme základní koncepci. Ta koncepce může být zpracována velmi graficky zdařilým způsobem, tak aby mohla být odprezentována zákazníkovi nebo investorovi, proto abychom jako projektanti porozuměli jeho představě a naplnili jeho záměr. Dále potom může být, nebo zpravidla je, tento koncepční návrh rozpracovaný v jakémsi detailnějším návrhu, který postupuje přes jednotlivé stupně projektové dokumentace až k realizační dokumentaci. Na cestě k té realizační dokumentaci je ještě velmi mnoho dílčích stupňů, které zahrnují například analýzy, například statickou analýzu a tak dále. V návaznosti na samotnou realizační dokumentaci, nebo třeba i dílenskou, ještě podrobnější dílenskou dokumentaci, navazuje samotná výroba stavebních prvků a následně jejich montáž a výroba samotné stavby. No a následuje potom nejdůležitější fáze, zpravidla nejdelší, kterou je fáze využívání té stavby pro účel, pro který byla vytvořena. A pakliže se změní požadavky na samotnou stavbu, na její provoz, tak může následovat vlastně návrat do tohoto cyklu, rekonstrukce samotné stavby a její nové využívání. To znamená, tento cyklus se může i v některých případech opakovat. Smyslem tohoto obrázku, tohoto zjednodušeného schématu je nastínit, že samotný proces, v rámci kterého vzniká projekt a následně celá stavba, je poměrně komplikovaný, zahrnuje celou řadu profesí, od architektů přes statiky, inženýry, TZB a tak dále. A samozřejmě podobné specializace potom odpovídají i samotné realizaci té stavby. Proto, aby ta stavba byla úspěšným způsobem zrealizována a dokončena a nepostihly jí v celém tom procesu žádné problémy, nesnáze, které může být velmi těžké a složité odstranit, tak je potřebná velmi, řekněme, důkladná a velmi propracovaná spolupráce mezi jednotlivými profesemi a účastníky toho celého procesu, což ostatně je jednou z hlavních myšlenek informačního modelování. No a následně potom důležitým článkem je i spolupráce mezi těmito profesemi. To znamená nejen komunikace a výměna dat, ale i jejich spolupráce. My si právě tyto prvky ukážeme a představíme v rámci těch následujících částí tohoto webináře. Ještě možná, než se dostaneme k jednotlivým ukázkám, praktickým ukázkám toho, kde
BIM může usnadnit práci a pomoci právě splnění těchto cílů, jako je zjednodušení komunikace a spolupráce mezi jednotlivými profesemi a podobně, tak pojďme ještě malinko hlouběji do samotné teorie. My se teď díváme na takzvané McLeamyho křivky, které ukazují, jakým způsobem se snaží dosáhnout BIM zefektivnění celého procesu. Ta modrá křivka znázorňuje, řekněme, průběh náročnosti jednotlivých prací. A když se podíváme na tuhle křivku a uvědomíme si, co vlastně znázorňuje a co představuje pro projektanty, tak ta myšlenka toho tradičního procesu, při kterém jsou tvořeny jednotlivé výkresy projektu a podobně, tak je znázorněná právě na té modré křivce a začíná relativně v nízkých úrovních náročnosti zpracování. To znamená, samotná koncepční studie může být zpracována velmi, řekněme, rychle, a to třeba že i v případě, že je zpracovávána v různých variantách. Nicméně to úsilí, které je vkládáno do tvorby té dokumentace v tomto stupni a v těchto fázích projektu, tak není až tak veliké. Naopak potom roste to úsilí vkládané do tvorby toho projektu a jednotlivých příloh, kdy rozpracováváme jednotlivé výkresy i další přílohy projektové dokumentace, tak roste v oblasti, řekněme, kdy vytváříme, řekněme, další stupně projektové dokumentace, jako je třeba realizační dokumentace. Problémem je při tomto tradičním procesu, který je znázorněný tou modrou křivkou, problém je, že v tuto chvíli, když zjistíme, že jsme se vydali, řekněme, špatným směrem, nebo že některé dříve provedené rozhodnutí nebylo úplně šťastné z pohledu současného vývoje toho projektu, tak už je velmi komplikované zasáhnout do toho projektu tak, že bychom třeba změnili výrazněji samotnou koncepci té stavby. Tuhle skutečnost se snaží znázornit tato křivka, tato šedá křivka, která jejíž průběh v čase roste a která vlastně znázorňuje právě náročnost zásahu do toho projektu a přepracování některých částí. V podstatě se dá říct, že čím více máme projekt rozpracovaný, tím je složitější do něj zasáhnout. A nebo by to znamenalo relativně velké náklady. BIM má v tomto ohledu naprosto jiný přístup a je znázorněný právě tou křivkou červenou. A ta myšlenka BIMu je zde velmi dobře popsána. BIM se snaží spoustu důležitých rozhodnutí, možná ta nejdůležitější rozhodnutí, která provádíme, tak přesunout na úvodní fáze projektu, kdy jednak máme vysokou šanci, že jakmile přijmeme nějaké rozhodnutí, tak výrazným způsobem ovlivníme tu výslednou podobu toho samotného projektu. A navíc náklady na provedení změny, jejich časová náročnost a podobně jsou velmi nízké. Ono se to může zdát jako velmi zajímavý nápad, ale jak bychom ho mohli zrealizovat? Jak bychom mohli přesunout tu největší náročnost do těch úvodních fází? To by přeci znamenalo, že bychom museli mít k dispozici velmi sofistikované softwarové vybavení nebo jiným způsobem být schopni zohlednit obrovské množství informací, které často dostáváme až později. Každopádně tohle je přístup, o který se BIM snaží, o který usiluje a možnosti, které nabízí, skutečně dovolují přesunout, takto poupravit samotný průběh tvorby toho projektu. A já věřím, že na těch následujících videích, které mám pro vás připravené, tak si ukážeme, jakým způsobem je možné toho dosáhnout. Samozřejmě je to softwarové vybavení, které nám umožňuje jednak zahrnout velké množství informací už v těch úvodních fázích, už v této části, a zároveň na základě těchto informací získávat cenné podklady pro rozhodování, co by projektanti, tak abychom
abychom důležitá rozhodnutí, která v této chvíli provedeme, si mohli být jisti, že jsou správná a že dále potom už z tohoto velikého množství informací, které v těch úvodních fázích projektu do samotného modelu, informačního modelu vložíme, tak v těch následujících fázích už z nich vlastně budeme pouze těžit a získávat z nich jisté benefity a šetřit náš čas. Já věřím, že jsem nějakým způsobem popsal, jaké myšlenky přináší BIM, co nabízí, a nyní bych chtěl postoupit k fázi, kdy si na konkrétních příkladech ukážeme, jakým způsobem je možné tento koncept zrealizovat. Jak jsem řekl, mám pro vás připravených několik videí, na základě kterých bych vám rád představil, jakým způsobem je toto možné provést a jakým způsobem BIM funguje, jaké možnosti nabízí. Tím prvním videem, které tedy začíná ve fázi koncepčního návrhu, je ukázka, v rámci které tvoříme koncepční model. To znamená, pracujeme ne s jednotlivými stavebními prvky, jako jsou stěny, stropní desky a podobně, ale pracujeme pouze s objemy, s koncepčními objemy, které takovýmto relativně jednoduchým způsobem můžeme formovat a tím vytváříme základní koncepční návrh. Já na chviličku zastavím to video. Ta ukázka, která právě probíhá, tak vidíte, že je prováděna na tabletu, na iPadu. Nicméně tato aplikace, kterou ten projektant v tuto chvíli využívá, nebo architekt, tak je dostupná i jako aplikace běžící ve webovém prohlížeči, takže může být provozována buď na mobilních zařízeních nebo na stolních počítačích. Důležitým bodem teď je, že my vytváříme nejen ten koncepční návrh, ale my už v téhle fázi můžeme provádět jakési analýzy, což bude ukázáno právě v tuto chvíli, kdy vytváříme, řekněme, studii oslunění. To znamená, máme možnost zkoumat a analyzovat, jakým způsobem ta námi projektovaná stavba ovlivňuje okolní stavby, nebo naopak, jak okolní stavby ovlivňují tu námi projektovanou stavbu. Což může pomoct jednak, když se vrátím zase ještě o kousíček zpátky, což může být jednak výborná pomůcka pro samotného architekta, ale i výborný komunikační nástroj pro usnadňující komunikaci mezi architektem a investorem. Ta studie oslunění není jedinou analýzou, kterou můžeme provádět. Když se podíváme na ty další části této ukázky, tak máme možnost vybrat obecné uspořádání té stavby a zkoumat například energetickou náročnost té stavby. Sice pracujeme s velmi orientačními hodnotami, nicméně dovedu si představit, že v těch úvodních fázích projektu mu mohou výrazným způsobem pomoct a ovlivnit vůbec samotnou koncepci toho návrhu. Tak, k této části, která vlastně byla v tuto chvíli ukončena, tak doplním ještě, že se jedná o nástroj, který se nazývá Formit. Když se vrátím ještě o okénko zpět, tak toto je název toho nástroje. Velmi zajímavou informací by mohlo pro některé z vás být, že tento nástroj je dostupný zdarma, respektive existují dvě verze. Jedna, která byla představena v té první části videa bez samotných analýz, která umožňuje studii oslunění, a dále potom ty energetické analýzy, které následovaly, tak jsou umožněné v té verzi, která už není dostupná zdarma, je placená, nicméně umožňuje postup až do této fáze a zkoumat ten návrh koncepční i z pohledu energetické náročnosti. Postoupím k dalšímu videu, na kterém si ukážeme, jakým způsobem může být takovýto koncepční model využit dále pro přechod do
dalšího stupně projektu. To znamená, v tomto videu opustíme koncepční návrh a budeme se věnovat rozpracování toho projektu, řekněme ve stupni třeba pro stavební povolení, ale podobně bychom mohli pokračovat i do dalších fází. V této ukázce budeme využívat nástroj Autodesk Revit, který umožňuje buď využití toho koncepčního modelu vytvořeného ve Formit, anebo i vytváření další úpravy toho koncepčního modelu tak, jak je potřeba pro další ladění samotného koncepčního návrhu. Tak nicméně tento koncepční model byl přejatý z nástroje Formit a může být dále rozpracováván. V první fázi budeme ještě pokračovat analýzami, to znamená vytvoříme řezy v úrovni jednotlivých podlaží. V tuto chvíli pouze 2, ale když se přepneme do řezu tou stavbou a vytvoříme kopii těch jednotlivých podlaží, vytvoříme vlastně další vodorovné řezy v úrovni jednotlivých podlaží, tak všimněte si, že v tu chvíli dojde když těmito podlažími proložíme, vytvoříme takzvaná podlaží toho koncepčního návrhu, což provedeme právě teď. Všimněte si, že automaticky se aktualizuje ta tabulka, se kterou pracujeme, a my jako projektanti máme okamžitě možnost zhodnotit, do jaké míry ta námi prováděná úprava ovlivní ten celkový návrh. Všimněte si, že v té tabulce dojde automaticky k aktualizaci těch jednotlivých hodnot a i té součtové hodnoty. To znamená, máme dokonalou představu o tom, jaká plocha podlaží v té budově je nám v tuto chvíli nabízena, a máme možnost na to jakýmkoliv způsobem, na tento podnět, na tuto informaci, jakýmkoliv způsobem zareagovat. V té další části ukázky na jednotlivá podlaží umístíme stropní desky. To znamená, že už na jednotlivé plochy budeme umísťovat samotné konstrukční prvky. V prvním kroku tedy nejdříve stropní desky, které mají nějakou předdefinovanou skladbu, a v dalších krocích potom podobným způsobem vytvoříme stěny, obvodový plášť a další konstrukční prvky. Velikou výhodou je v této části tvorby projektu, že jednotlivé konstrukční prvky jsou svázány s jednotlivými plochami toho koncepčního objemu, což nám umožňuje velmi jednoduchým způsobem změnit cokoliv v tom samotném modelu, protože pakliže změníme ten koncepční model, automaticky s ním měníme i ten námi vytvářený model, takže když bychom potřebovali do toho modelu zasáhnout a zapracovat do něj jakoukoliv změnu, tak tu možnost máme, což je obrovský posun oproti tvorbě pouze 2D dokumentace. My si ukážeme na tomto videu ještě další možnost, a to je vytvoření řezu, což je právě ta část, kterou vytváříme teď, to znamená vytváříme řezovou rovinu, nacházíme se v půdorysném pohledu a v něm definujeme řezovou rovinu, vytváříme tedy svislý řez, do kterého se v zápětí podíváme. Takovýmto způsobem jsme vytvořili v tuto chvíli slepý, nicméně řez tou stavbou, a dokonce máme možnost zapracovat do toho projektu pomocí automatizovaných nástrojů takovéto úpravy, kdy dochází na základě priorit jednotlivých vrstev obou těch souvrství, jak té stěny, tak stropní desky. Máme možnost automatickou cestou odstranit vlastně rutinní manuální práci, kdy ve výkresech, kde kreslíme pouze z čar, tak přiřazujeme tloušťky, přiřazujeme šrafy a podobně, kdežto tady ty úpravy jsou provedeny naprosto automaticky a ještě s jednou velkou výhodou, a sice takovou, že ve chvíli, kdy provedeme jakoukoliv změnu, ať už v geometrii posuneme například jednotlivé části té stěny nebo té desky, například posuneme hranici té desky, ukončíme ji ve stěně, tak automaticky provádíme změny v jednotlivých výkresech, a to v celé projektové dokumentaci.
Podobně, když bychom změnili například skladbu té stropní desky, respektive podlahy, automaticky se promítá do jednotlivých výkresů. A my se podíváme na další video, které řekněme, že uděláme jakousi malou odbočku a budeme se věnovat spíše problematice rekonstrukcí. Podíváme se na nástroj, který se nazývá Recap a který umožňuje práci s takzvanými 3D skeny, které mohou posloužit právě v případě rekonstrukcí pro zachycení současného stavu a další práci s těmito podklady. Výsledkem toho 3D skenování, to, na co se právě nyní díváme, tak je takzvaný laserový sken, tedy mračno bodů, které zahrnuje obrovské množství bodů a údajů o nich. Těmi údaji se rozumí jednak jejich geometrická poloha, jednak další informace, což může být třeba barva a tak dále. Ten laserový sken se pořizuje pomocí zařízení, které máme možnost vidět na tom videu nyní. To je 3D laserový skener, který vlastně vysílá paprsky v jednotlivých směrech a zachycuje právě geometrickou polohu a další informace o jednotlivých bodech. A výsledkem je vlastně 3D model. On to ve skutečnosti není 3D model, protože nezahrnuje jednotlivé prvky, ale zahrnuje právě informace o jednotlivých bodech, které tvoří takzvané mračno bodů. Obvykle to pořizování probíhá z více stanovišť, pořizování těch jednotlivých laserových skenů a následně jsou jednotlivé skeny svázány a spojeny a díky tomu vzniká takovýto rozsáhlý model, který zahrnuje velmi přesně zachycené jednotlivé body a tak může být velmi dobrým podkladem pro další práci. Když se podíváme na to, jakým způsobem je s tím laserovým skenem dále možné pracovat, tak všimněte si, že je možné rozpoznávat jednotlivé plochy nebo jednotlivé tvary těch jednotlivých součástí, které v tom laserovém skenu jsou zachyceny a na ně třeba umísťovat další prvky a takovýmto způsobem velmi efektivně zpracovávat projekty rekonstrukcí. Všimněte si, že tady se třeba uchopujeme na jednotlivé plochy a podobně. Těmi laserovými skeny jde prokládat řezy, takže máme možnost vidět, kudy prochází stěna v daném místě a tak dále. A opět takovýmto způsobem do těch laserových skenů zapracovávat ty nové součásti té rekonstrukce. Zajímavou možností také je, já to video zase na chviličku zastavím, v té minulé části toho videa, ta ukázka, kterou jsme viděli, tak zachycovala pořízení toho laserového skenu s pomocí laserového skenování. To znamená skutečně s tím laserovým skenerem, což je technologie, která ještě v nedávné době byla velmi nákladnou a vyžadovala obvykle pro projektanta, znamenala, že musel projektant oslovit specializovanou společnost, která ten laserový sken pořídila a následně poskytnula pro další práci. V současné době, a to je možnost, ke které se dostáváme v tom videu teď, v současné době je možný ještě trošku jiný přístup, a to s pomocí vlastně pořízení fotografií, kdy takovýmto způsobem, jako to video v tuto chvíli naznačuje, pořídíme fotografie, například tady pořizujeme fotografie interiéru, nicméně podobným způsobem je tato technologie používána i pro exteriéry, může být použita třeba pro pořízení fotografií fasády a podobně. Výhodou je, že dosáhneme i na nedostupná nebo hůře dostupná místa a výsledkem tohoto způsobu a těchto možností je, že vytvoříme vlastně obdobu toho 3D skenu, tedy obdobu toho mračna bodů. To jsou tedy možnosti 3D skenování nebo využití nástroje Recap tímto způsobem, co by zpracování fotografií. A my se teď dostáváme k další části,
dalšímu videu, které vlastně naznačuje, jakým způsobem probíhá práce s využitím BIMu, tedy práce projektanta. V této ukázce budeme zase využívat nástroj Revit a v druhé části potom Advanced Steel. Řekněme tedy, že se nacházíme ve stupni, kdy už vytváříme projektovou dokumentaci, třeba ve stupni RDS, a vytváříme, v tuto chvíli máme vytvořenou část modelu a nyní vytváříme části modelu další, v tuto chvíli základovou desku nebo stropní desku podobným způsobem. A to, na co bych chtěl poukázat, je vytváření, vlastně uzamykání těchto symbolů visacích zámků, čímž dochází k definování vazeb mezi jednotlivými prvky, které následně, když dokončíme tento úkon, tak všimněte si, když provádíme nějakou změnu v tom modelu, tak automaticky s posunem té stěny dochází i k posunu hranice té vytvořené stěny. Podobným způsobem teď vytváříme střechu, kdy definujeme nějaký obrys, a podobným způsobem, jako jsme definovali před chviličkou vazby pomocí těch visacích zámků, pomocí symbolů visacích zámků, tak nyní uzamykáme vazby pouze pomocí kód a zase naprosto stejným způsobem definujeme, jak se daný model bude chovat v případě, že do něj potřebujeme zapracovat nějaké změny. To znamená, v tomto případě zase posouváme boční stěnu, v našem případě štítovou, a současně s ní posouváme i hranici desky, což je veliké zjednodušení, protože když se podíváme, že tu změnu provádíme ve 3D pohledu a ona se automaticky odehrává a zapracovává i v samotném půdorysu, a k podobným změnám dochází i například v řezu, anebo i třeba výkazu materiálu, to znamená v soupisu materiálu, ve výkazu kubatur jednotlivých materiálů spotřebovaných na samotnou stavbu, tak tím můžeme opět, coby projektanti, dosáhnout výrazných úspor časových a tedy i finančních. Dalo by se říct, že vlastně s těmito vazbami, které v tom modelu definujeme, vazbami mezi jednotlivými prvky, tak vlastně učíme ten model, jak se má chovat v případě změn. Všimněte si, že zase ta změna, kterou zapracováváme, tak se odehrává v tom modelu, a při jakékoliv změně, kterou provádíme, tak jsou respektovány ty vazby, které jsme před chvilkou vytvořili. Podobným způsobem můžeme definovat vazbu mezi tou štítovou stěnou a střechou, tím zajistit jakési oříznutí, a když nyní tu změnu provedeme v bočním pohledu, posuneme střechu směrem vzhůru, tak automaticky i v 3D pohledu, i v tom pohledu, ve kterém tu změnu provádíme, dochází k té změně a těm náležitým úpravám, které by měly být zajištěny a které jsou zajištěny pomocí těch dříve definovaných vazeb. Když bychom ty vazby v tuto chvíli chtěli opět rozepnout, odejmout z toho modelu, zase máme možnost. Všimněte si na této části ukázky, jak výrazně je provázaná ta projektová dokumentace, se kterou pracujeme. Veškeré změny, které provádíme v jednom pohledu, respektive výkresu, tak se promítají i do těch částí ostatních. Podobným způsobem, když definujeme, podobná ukázka, když definujeme takzvané místnosti, což je vlastně nástroj, který umožňuje výpočet půdorysné plochy, kubatury místnosti a dalších informací, které v tom projektu jsou. To znamená, ta popiska není pouze popiskou, tedy pouze textem, ale je to chytrý, inteligentní objekt, který má tu schopnost, že automaticky přebírá vlastnosti nějakého celku v námi vytvářeném modelu a má schopnost tyto informace zobrazit v textové podobě. Výhodou je, že ve chvíli, kdy dojde k nějaké změně, jako je například posun té příčky nebo opět obvodové stěny, dochází automaticky zase k přepočtu těch informací a díky tomu je zajištěno, že ty zobrazované informace na výkrese jsou informacemi platnými, ty, které odráží skutečnost, která je zapracována v tom samotném projektu.
Všimněte si, že zase došlo k posunu té hranice toho objektu, podobně v tomto případě, a k přepočtu těch informací, které jsou v té popisce zobrazeny. My se dostáváme k druhé části této ukázky. Opět se nacházíme v nástroji, který umožňuje projektování, ale je to jiný nástroj než Revit. Jedná se o AutoCAD Advanced Style, který umožňuje zpracování velmi podrobné dokumentace. Záměrně se teď posouváme až do vlastně výrobní dokumentace, tedy dílenské dokumentace ocelové konstrukce. Tento nástroj opět funguje parametricky. Všimněte si, že když vytváříme takovýmto způsobem zábradlí, tak máme možnost měnit v něm jednotlivé komponenty, upravit geometrii, která sleduje ten prvek, na který je to zábradlí navázáno. A zase i zde máme možnost získat velmi podrobný výkaz, který odráží přesné informace a přesnou spotřebu oceli v tomto případě v námi vytvářeném modelu. Velikou výhodou je, že jednotlivé výkresy nemusíme vytvářet manuálně, ale získáváme je vlastně jako automaticky vygenerované na základě předdefinovaných šablon z toho námi vytvořeného 3D modelu. To znamená, vytváříme 3D model a z něj automaticky získáváme výkresy, nespracováváme tedy jednotlivé přílohy projektu. Výhodou je, že celá projektová dokumentace je opět velmi dobře provázána, takže ve chvíli, kdy zapracujeme jakoukoliv změnu, například změníme počet šroubů ve spoji na základě konstrukční analýzy a dimenzování, tak automaticky dochází k této změně na všech výkresech, na kterých se daný přípoj objevuje. Takže opět možnosti obrovského usnadnění a odstranění manuální práce a zefektivnění toho procesu projektování. My nyní opustíme tuto ukázku a podíváme se na už poslední závěrečnou část, která my vlastně opustíme úplně proces projektování a v tom životním cyklu stavby se nyní dostáváme do realizace staveb. Jedná se o nástroj Autodesk Point Layout, který umožňuje propojení jednotlivých nástrojů pro projektování s totálními stanicemi. No a jak konkrétně funguje, si ukážeme v těch následujících vteřinách. Princip fungování každopádně je takový, že my máme možnost jako projektanti umístit do projektu, do námi vytvářeného modelu, tak jako vidíme nyní, speciální prvky, kterými jsou v podstatě vytyčovací body a tyto body jsme následně schopni vyexportovat do formátu, který je srozumitelný pro totální stanice. To je úkon, který provádíme právě nyní. Oni ty prvky nemusí být umísťovány takovýmto manuálním způsobem do modelu. Ukážeme si za chvíli, jaká je ještě alternativa. Nicméně ten výsledný výstupní formát, se kterým dokážou pracovat totální stanice, pak může pomoct velmi efektivně při vytýčení té stavby. Ta alternativa, o které jsem před chviličkou hovořil, je taková, že alespoň pro ty z vás, kteří využívají Revit, anebo o něm mají alespoň základní informaci, Revit funguje a pracuje s takzvanými rodinami, což jsou vlastně parametrické prvky. Jako tím prvkem může být například tato pilota, kterou právě máme otevřenou. A už vlastně do definice těchto prvků máme možnost umístit tyto vytyčovací body, ne tedy přímo do projektu manuálně, to je pouze jedna možnost. Druhá možnost je potom do samotných konstrukčních prvků, které pak umísťujeme do modelu a ze kterých budujeme model jako jakousi stavebnici, tak už tyto stavební komponenty mohou obsahovat vytyčovací bod, jako je tento případ, to znamená, máme umístěný vytyčovací bod v hlavě piloty a
Ten je tedy, pakliže umístíme pilotu do našeho projektu, tak automaticky s ním umístujeme ten vytyčovací bod a ten se tedy následně objeví na tom seznamu vytyčovacích bodů, který předáváme pro práci na stavbě pro samotné vytyčení stavby. Tak my když zobrazíme jenom tyto prvky, tak jak je vidět, tak obsahují už samotný vytyčovací bod. A s tímto výstupním formátem je následně možné pracovat na stavbě a může velmi zdařilým způsobem pomoci pro zefektivnění samotného vytyčování, tedy samotných geodetických prací. Jak jsem předeslal v úvodu, tak tento způsob může být použitý i v tom opačném sledu, to znamená, máme možnost zaměřit skutečné provedení stavby a tyto informace přenést do modelu vytvářeného například v Revitu, ale i v jiných nástrojích, jako je AutoCAD nebo Navisworks, protože Autodesk Point Layouts představuje nástroj, který je jakási nadstavba nebo rozšíření více nástrojů a může tedy pomoci pro zefektivnit práci právě při využití těchto nástrojů. My se v tuto chvíli dostáváme k závěru. Já pouze shrnu, že jsme prošli jednotlivé části životního cyklu stavby. Začali jsme ve fázi tvorby koncepčního návrhu a postupovali v jednotlivých fázích, prošli jednotlivé části projektování až do samotné realizace staveb. Já věřím, že ty informace, které zazněly, že jste si na základě nich dokázali utvořit představu, že byly dostatečné pro utvoření představy, jak funguje BIM a jak v jednotlivých částech a fázích životního cyklu stavby může BIM pomoct. V tuto chvíli vám děkuji za pozornost a přeji hezký den. Díky, nashledanou.